Ahoj a vítejte u videa, ve kterém se podíváme na dva ohnivé ptáky, tedy E-Phoenix Firebird RTA, tedy tankový atomizér, a v této krabičce, která je menší, je E-Phoenix Firebird RDA, tedy kapací atomizér, dva kousky, které spolu úzce souvisí svým designem, a my si na ně koukneme. Tak v první řadě se podíváme na obsahy balení obou atomizérů. Takže zde kapací atomizér E-Phoenix RDA, tedy dripping kapací. No a součástí balení je imbusový klíč pro usazení spirálky, nějaký ten červík náhradní a sada těsnicích kroužků, které jsou v atomizéru obsazeny. Zde je to náhradní plastový tubus plus kroužky, které jsou použity v atomizéru, takže to jsou věcičky navíc. No a nyní ještě společně poměříme oba dva atomizéry, takže hmotnost kapacího ptáka ohniváka je 33,9, tedy skoro 34 gramů, to lehoučký. A tohoto opravitelného atomizéru komplet i s drip typem dodaným je 97,1 gramů. Tak. Podíváme se ještě na rozměry jako takové. Kapací atomizér, výška bez dripu 32,28 mm, s dripem dodaným 49,54 mm, průměr 22,79 mm. Tankový atomizér 57,71 mm, délka bez dripu s dodaným dripem 87,87 mm a průměr 22,86 mm. Tak, to jsou míry obou. No a se podíváme na kapací atomizér, ten je velice jednoduchý. Zde regulace přísunu vzduchu ke spirálám, stahovací čepice, samozřejmě snímací drip tip, který je zdoben ptákem ohnivákem, signováno E-Phoenix, číslo Swissmade, to jsou nám věci. Tak, žhavící systém, jeden pol, jeden negativní, tedy mínus, tedy kostra, druhý, takže možno osadit dvěmi spirálami, či i čtyřmi, když na to přijde, imbusové šroubky. No a toť vlastně v tomto případě vše, zde kroužky, které jsou zde i náhradní, a osazeno závitem 510. Takže to je kapací atomizér, velice jednoduchý. Takto. No a my se spíš budeme věnovat tomuto opravitelnému atomizéru.
který je opravdu hezky designově vyvedený v provedení gold, tedy se zlatými doplňky. No, snímací 510-kový driptip. Vrchní část jde takto rozšroubovat, tato čepice. Nicméně je to v tomto případě nyní zbytečné. Zde airflow control, tedy nastavení přísunu vzduchu. 1, 2, 3, 4, 5 otvorů, kterými lze nastavit přísun vzduchu a jsou zdablovány, tedy jeden a druhý. V případě, že bychom chtěli uškrtit, jde toto celé přeskočit a vlastně tuto stranu ucpat a použít jenom jeden otvor pro přísun vzduchu. Takže to je airflow control. No a nyní si vyndáme celý tento vnitřek. Takto. Zůstane nám vlastně jenom tento vršek, kde si můžeme ukázat právě. Takto dochází k výměně tubusu. Takto jednoduše ji stáhneme z těsnicího kroužku. A tato klec je jako ochrana, že já ji vrátím zpět. Takže vrškem se již nebudeme zabývat. Je tady pro nás důležitý tento spodek, kde zde máme místo pro osazení žhavícího systému. Tento vnitřní kroužek je pouze nasazený. Ono až to bude namazaný likvidem, tak to bude všechno dobře. Nyní to také musím sejmout. No a zde máme prostor pro osazení nějakého žhavení. A já si zde, jsou zde teda i zde šroubky, kde tato celá část, kde je i vlastní přisávání vzduchu, samozřejmě vyjmout. Nyní to myslím není třeba rozebírat. No, já si zde z Coil Masteru vyndám tuto záležitost. Věcička, která je též v nabídce společnosti Gold Drive. A velice praktická pro motání spirálek. Já si zde takto nasadím základnu a osadím nějakým žhavícím systémem. Takže vzhledem k rozměru těchto otvorů, které jsou 3 mm, jsem zvolil i trojku na namotání spirálky. Nemotal jsem úplně natěsno mikrokoil, zkrátka jsou tam mezírky. Je to z 0,3 kantalu a mám tam nějakých 1,8 ohmu, což je na sucho, ono se to potom trošku pomění, až se to ohřeje. Nicméně žádný subohm se zde nekoná, je to normální klasická spirála. Ještě provedeme takhle navlhčení před vlastní montáží. Tak, to by nám mohlo stačit. Plnění se provádí po tuto středovou trubičku. Takže takto jednoduše
možno naplnit. Zde jsem zapomněl na vrchní čepičku. Tak, dobrý. Našroubujeme do tanku. Tak. No. Necháme nasát. I když už mám nasáto zalito. No a vyzkoušíme, jak nám to bude vapovat. Po nasátí a pár potaženích se mi ustálil odpor tohoto Firebirdu na nějakých 1,5 ohmu, což je přesně to, co jsem si představoval v tomto případě, proto jsem jej i takto motal, jelikož průchod vzduchu tímto atomizerem je opravdu předurčen pro to vapování pusa plíce, pro klasický, klidný vaping. Proto jsem jej i nasadil na obyčejný iStick 20W, který ho naprosto bez problému ukrmí. Mám tady nastavených nějakých, když se na to podívám, 15 W. To dorovnám, no. Pohodovka, ještě si stáhnu přísun vzduchu. Po dlouhé době atomizér, který lze opravdu použít na naprosto klasický vapování bez honby za obrovskými mraky. Pochopitelně, pokud se to namotá na nižší odpor, vyšší výkon je třeba a potom bude třeba i větší průchod vzduchu. Já, když to tady otevřu naplno a přidám si do nějakých 19 W třeba, je vidět, že i to množství té páry je vyšší a jde to i rovnou do plic, nicméně odpor toho atomizeru jako takového tam nějaký je, takže to nejde tak snadno jako u klasických atomizerů, které jsou předurčeny pro tahání rovnou do plic. No, takže takhle. Já jsem si i tady připravil ještě pro někoho opravdu nostalgii Vamo, kde teda nastavím 15 W jeho výkon maximální. Toto zásobování mám vychytaný velice dobře, takže se tam může spát i těch 15 W. Úplně v pohodě, i obyčejné Vamo to ukrmí. Pohoda. Zásobování. Jsem, myslím, vyřešil množstvím vaty taky velice dobře, takže opravdu na tu klidovku je to naprosto vyhovující, chuť zvýrazněná, dobrá, nemám, co bych tomu vytknul.
kapacita to mizerání, nebudeme zkoušet to, ten je spíš o tom, jak si ho kdo namotá, jak si ho připraví, ten systém je tam klasický, takže spíš to bylo všechno o tom designu ptáka ohniváka, Firebird, tank atomizer. V tomto případě Gold Firebird tank atomizer, tedy se zlatými doplňky. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu těšit. Naschledanou.